Takže ahoj lidi, vítám vás Gobler u nového videa po dlouhé době a můžete si všimnout, že máme tady tuhle hru, ve které jde, že tenhle chlápek, který na něj ukazuju, vám vlastně pokládá otázky o postavě, kterou vy si myslíte a vlastně vy musíte na ty otázky odpovídat, aby on vlastně no a on to pak podle těch odpovědí, co mu dáte, prostě to vyhodnotí, ukáže vám, co jste si mysleli a takhle. Ale samozřejmě se může i splíst. Tady vidíte, že se to jmenuje The Web Genie. Takže opravdu je to dobrý, už jsem to zkoušel hrát. A většinou no, něco mi uhá, něco nebo. Takže dáme si přezdívka, takže samozřejmě tohle bylo zkušební. Sem všimněte, takže aha, nepíšeme. Gobler. Jedno. Ne, ještě, že existuje Avast. Takže 33, třeba muž. Tak. Takže does your character really exist? Tady vidíte, že mi to Google překládá, nebo no, že mi to Google překládá. Rozhodl jsem se, že budeme mít dvě postavy, už mám připravený, bude to Zdeněk Polreich, český, asi nejlepší kuchař, a George Best, anglická legenda fotbalová. Takže začneme tím Polreichem, myslím ho schválně uhádne. Takže ano, existuje. No, to nevím, ale řekl bych, že asi určitě jo. Ne. Ano, je. Není. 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 Ne. Ne. No, ano, je. Není. Není. Ano, je to Evropan. Ano, je. No, je. Nemá vlasy. Tak to bylo rychlý. Dobrý, no. No, takže to uhádneme. Ano, a vrhneme se, no tak jak tak koukám, tak to bude asi hodně krátký video, takže já si myslím, že buď z toho bude víc dílů, anebo si ještě teďko během té hry vymyslím ještě jednu postavičku. Takže jdeme na George Bestce. Není to Bowman. Ne. Ano. Ano. No ano. Ne. Ne. Umřel 5. listopadu 2005, myslím. No ano, je. No, vždycky dace. Jo. Žila? Jarši postavodebník není. Není to politik. Ježiš, jak to mám vědět? No tak. Není to spisovatel. Ano, je spojena se sportem. Není to lovec. Ne. No to fakt ne. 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 Ano. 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 Ano, hrál. Není z Velše. Těsně. Čiže?
Není. No, tak určitě. To si děláte srandu. Jsi dobrý taky, ty vole. No. Tak tohle je opravdu jako nádherný. Tohle je nádherný. Takže co si vymyslíme? Tak zkusíme. Ty vole, to jsem teda nečekal, že takhle. Na to přijde rychle. Takže zkusíme. Já nevím, jestli nějaký sportovce nebo nějakýho herce, herečku. Tohle nevím. Když oni ty postavy budou jako celosvětově známý, tak on na to hrozně dobře přijde. Takže já bych dal nějaký Čechy třeba, který nejsou známý po celém světě. Takže dáme nějakého herce nebo herečku český, to bude třeba... Yeah. Come on. Takže třeba... Pane Bože. Já nevím. Takže dáme. Zkusíme dát Kamila Střihavku. Sice to není herec, ale... No vlastně hrál v Gimplu, že jo, ale tak... No je to zpěvák a herec současně. Takže je mu nad 30, já o něm moc věcí teda nevím, ale... Snad nějak není to politik. Není. Ano. Já nevím, snad není 50, ne. Není. Ne. Jestli je to nebo... No, pravděpodobně. Ano, má long hair. S kovovou hudbou. Ne. In English. Že ne. Není. Jo, to určitě, prosím tě, nějaký Tarzan, ty. Ne. Já už prostě, ano, je to zpěvá. Ano, je. Nevím. To je jako Time Lord, ty vole. To nějaký Lord času, ne? Není. Ano, vydala víc než 3 alba podle mě. Richard Krajčo! Ne. No. Je to Kamil Střihavka. Aha. Neřekl bych. Jo, no, v arménské televizi určitě, ty vole. Ne, není to rap. Ne, je to blonďák. Cože?
Jakože má hlas, no. Počkej, mám tady záloze i Google překladač, takže Knapstrupper, to je podle mě culík. Knapstrupper. Že? To je švédštiny, jo. Jsi posral, ne? Nevím. Já nevím, tyvado. Bych řekl, že ještě ne. No má vlasy, když jsem asi napsal, že má dlouhý, ne? Ne. Když já nevím, jestli to je to solista nebo... Nevím. Ano. Teď jsem ti říkal, že má dlouhý. Ne. Ježiš, ty vole. Zase se mě zeptejte, jestli je to křesťan. Nevím. No počkej, ta kravina, ne. Není. No, jo. Že to Čech, tak asi fakt byl někdy v České republice. Co to je? Co to je? To neznáte Kamila Střihavku nebo co? To je právě bezdomovec. No nevím. No tak plynule rusky neumí, no tak já nevím, ne. Asi no, nevím. Ne. Nevím. Jak může být nějaká... Jo, to bude asi... Já jenom se omlouvám, já si tady zapojím počítač do nabíječky. Tak, podle mě to bude něco takového, že má nějaký vlastně hudební video, takže ano. Ne. No, ne. Ano. Není. Že? Já nevím. Není. Že? Ne. Já nevím, pravděpodobně. Jo, umí já kytaru. Jo, ne. Dobře, ne, pojď. No. Ne. Ne. Já nevím, jestli má otec. No tak musím mít asi, že jo, ale jestli je to on otec. Takže... Ty vole. Tak podle mě má nějaký děti, no. Ne. Nevím, jestli byl v Kolíně. Ne. Ne, nemá knír. Ano, že? Ne. Takže je to Kamil Střihavka. Co to je za tulence? Co to je? Dimitri Starovas, co to má být? Ne. Ano. Ty jsi to Čech, teď já jsem ti říkal, že je to Čech.
Tak co teď děláš? Nemluv francouzsky. Že? Teď už, jo, přes. No, je ze střední Evropy. Pravděpodobně. Já, jsem Veronika. Ne. Desir. Je. No. Teď kdyby mi to nepřekládalo ty češtiny, tak já bych to možná ty otázky trošku víc pochopil v té angličtině, protože to překládá úplně na hovno. Jak teď mám vědět, co s tím myslím, když tady napíšu, je vaše postava spojená s house music, co to má být jako? Nějaká domácí hudba, nebo já nevím, ty vole. No, je to robot. Už se mě ptáte asi po pátý. Ne. Ne. Proč mi to děláte? Už po pátý. Ne, vím. Co to je? No, jako, sice bych si asi měl fandit, že to je jako dobře, že to neuhádne, ale mě už to začíná srát. Alexandr Kašte, co to je? To je nějaký kaštan. Samsastraum, nějaký řek asi. Ne. Palo Habera. Jaromír Nohavica. No, vidíš, jak jsi blízko. Ne. Palo Habera, slovenská zpěvačka. Tak to je taky originální. Moje sestava není v seznamu. Nejma. No! Vidíš? Ty jsi takovej debil. No, takže pro dnešek já bych se s váma asi loučil. Tohle by bylo všechno. Vím, že se na to stejně nikdo nekoukne, takže je to jedno. Takže já se s vámi loučím. Čau.